subtilní druh Vicia tetrasperma od podobné Vicia hirsuta se v době květení pozná snadno podle toho, že kvítky Vicia tetrasperma jsou takové nafialovělé, narůžovělé a vyrůstají na dlouhých květních stopkách obvykle po jednom jediném kusu, maximálně po dvou. Naproti tomu Vicia hirsuta, to mám tady hned vedle, tak tam má těch kvítků více, jsou dva, tady v tomto případě, jestli se to zaostří. Jsou bílé.